Classic Klein, to je náš bestseller. Sám jsem na ní začínal, je to myslím i nejdýl vyráběná stack linea ever. Je to univerzální linea, úplně pro všechny. Viděl jsem na tom bruslaře slidovat jako na zábradlí. Ten úplet je opravdu pevný, tím pádem snese jakýkoliv zacházení. No, ta průtažnost není tak velká, tím pádem je mnohem statičtější, méně se možná i klepe a podobně. Vyrábí se ve dvou setupech, kratší, delší, 15, 25 metrů. U té 25 metrové je pouze jedna ráčna, a díky tomu, že nemá takovou průtažnost, tak je dostačující na to, abyste i v těch 25 metrech ji dokázali napnout. Ta výhoda té 25 je, že vám vydrží díl, můžete ji napnout jako 5-metrovou, 10, ale i těch 25 metrů. Mě tahle slacklinea otevřela dveře do světa slacklinea, takže určitě můžu doporučit všem, kdo by s tím super sportem chtěli taky začít.